přijde. Co byla vaše motivace k celoživotní tvorbě? To bylo vlastně, já nevím, jestli bych to nazval motivací, jo, ale bylo to takové puzení, že jsem já vždycky si myslel, že budu, nebo že bych rád se věnoval teda té umělecké činnosti. A napřed jsem chtěl být malířem, taky jsem se tomu léta věnoval. No a pak, když jsem přišel do toho, na tu školu, na tu jámu a tak dále, kam jsem se přihlásil na studium režie, tak jsem přišel do divadla brněnského a napřed prostějovského a tam to byla doba, kdy vlastně ty 70. letech, kdy nebyly nějak v zásobě texty, které by mě nebo nám hověly. No a tak jsem začal pomalu psát a pak jsem to výtvarné umění vyměnil za to psaní. No a stalo se mě to jakousi teda potřebou. Co byste doporučil za radu všem začínajícím herečkám, hercům, spisovatelům? No já vlastně, jak jsem takzvaně učil, tak jsem říkal vždycky, že ono nezáleží na tom, jestli se to člověku podaří, ale že se musí trénovat, že to je jak sportovci. Spisovatel musí psát, aj teď, jak jsem vykládal, aj když je to blbý, nepodaří se něco, ale musí se pracovat. Jo, musí se to trénovat. Člověk, když nepíše dlouho, tak zase mě trvá třeba, než se do toho zase dostanu a tak, no. Takže nevzdávat to a dělat. Co vás v současnosti nejvíce baví? Teď mě baví třeba docela to psání. Tak, ale jinak mě baví to střídání. Střídání té režie, občas si zahrát, psát pro dospělí, teď posledních vlastně 15 let píšu pro děti, tak to mě taky těší, protože jsem měl malé děti, tak jsem začal pro ně psát, což by mě nikdy dřív nenapadlo. A to psání, to mě teda baví, no.